A jako poslední vystoupí Casey Carlylová z Millbrooku v Connecticutu. Ještě jedna věc. Co? Brusli srdcem. To je dobrý, na nervy. Co? Ještě přidala trojitého Luce. Přesně tak, to byla naprostá improvizace. Mimo program. Tak jí za to vynadám. Hned zítra. Kdo řekl pust se? Nevím, jestli jsem kdy viděl takový výkon popádu na začátku programu od dob Midori Itové na olympiádě v 92. To je vážně ojedinělé. Oh, yeah!